Když jsem jakoby dřív pracovala za barem, a to bylo v době, kdy jsem byla ještě brigádnice, při jedné takové větší akci, to jako byla fakt velká akce, tam měli dokonce i vlastního koordinátora, ale bylo tam cca 200 lidí, nebo přes 250 dokonce, 300, já nevím. Co to. Každopádně. Ten večer jako všechno probíhalo v pohodě, prostě jako večer byla prdel, já jsem tam ještě měla nejlepší kamarádku svojí, jako dětství, my si kamarádi mají už teďka 20 let, tyhle to bude. Takže to byla prostě prdel, výborná atmosféra, jako a tím, že jako to byla i moje nejlepší kamarádka, když to zabereme tady to. Tak samozřejmě tam padl i nějaký ten panáček, jako nebudu lhát, takže jsme byli v dobrý prostě náladě, ale jako nebylo na nás určitě nic poznat. Navíc už bylo všechno jako skoro u konce, jenom se pak mělo jít sklízet, jako asi tak hodina před koncem prostě. Oni už tam měli na konci na programu jenom nějaký udávání cen prostě, nebo něco takového. Jako. No. A stojíme si tak my na baru s tou mojí kamarádkou Dančou opřený prostě o výdejní okýnko, úplně v pohodě, tam kecáme nenuceně, viď. A najednou si nás zaměří ta bestie koordinátorka prostě. A úplně bleskne, podle mě v té chvíli blesklo hlavou, tak to je řešení mýho problému. Tak nám rychle přicupitala na těch svých podpatkách, vole. A válí ne, na mě. Holky, prostě vypadly mi vypadly mi holky prostě tady, jako, který měli stát, budete jenom stát, usmívat se při udělování cen, prostě nic se od vás nechce a jenom jako stát a usmívat se, jo, a dostanete za to každá 100, prostě prosím, pomůžete mi. A já jakoby jsem byla už taková nahypená, že jo, takže jsem ani bez rozmyslu řekla, no jasně, jdem do toho, to víte, že vám pomůžem, všechno bude. Ona říká, tak jo, tak běžte do šatny a já vám přinesu něco na převlečení. A v té chvíli vidím, jak Danča sebou cuklane u toho. Ale nic neřekla, já jsem taky nic neřekla, že jsme do šatny, čekáme. A už jako když se zabouchly ty dveře té šatny, tak Danča říká, ty vole Alexo, ty jsi fakt blbá, dočas nás to zase zamotalo, co to je za sračku, to bude nějaká pičovina, ti říkám zase. Říkám, prosím tě, neděj vlny, oni nám přinesou nějaký prostě šaty v pohodě, převlečem se a bude to dobrý. Pojďme tam chvíli s nima postát, pomůžeme tady lidem prostě a ještě za to dostaneme tisícovku prostě za 30 minut stání, jako co. Ty vole, jak jsem se mýlila. Přišla typka, vole, hodila po nás rychle tašku s oblečením a rychle zmizela, aby jsme si to nestihli asi rozmyslet, nebo já nevím. Já tu tašku otevírám prostě a už jakoby z toho čouhalo něco zeleného. Říkám, ty píčo, tak to je v prdeli, co to je. Tak jsem to vytáhla, hochu, tam byly šaty ve tvaru vánočního stromečku, oni byli Vánoce, takže to byl nějaký vánoční večírek, prostě korporátní. Hochu, tam prostě byly vánoční šaty ve tvaru stromečku, červený punčochy. A ještě nám dali na hlavu takový trojuhelníček, takovou čepičku, ty vole. Na té čepičce, vole, hvězda, ne. Říkám, ty vole, tak to je v piči. No dobrý, říkám, jako nebudem couvat, už jsme řekli, že jo, tak jdem do toho, prostě tam chvíli postojíme, rychle zmizíme, nikdo nás ani nepozná, bude to v pohodě. A tady to zaslechla prostě typka, která tam byla, ještě jediná holčina, která přišla z těch 3, co měli přijít, viď. A říká, no, jako vy budete udělovat ty ceny a fotit se s těma lidma jednotlivě. A my úplně jako co? No co, ty vole, prostě jsme tam museli jít a ve finále jsme tam úplně v cringe se na všechny jako profesionálně usmívali, dělali jsme, že jsme úplně jako kvůli tomu tam přišli a vůbec nás to nepřekvapilo, že jsme hochu, ty šaty na sobě měly nejenom, že byly z tvaru vánočního stromu,